přivítal jménem obvodního výboru Praha 7 na pravidelné besedě z cyklu ideově politických besed, které tedy pravidelně konáme jednou až dvakrát za rok. Tentokrát to téma je aktuální, a to je téma, jaká bude Latinská Amerika po smrti Huga Cháveze. Už se tady objevily dotazy, jestli to bude podobná akce, jako byla zhruba před měsícem dole ve 76. Můžu vám říct, že ne. Dole to byl spíš taková vzpomínka na Huga Cháveze. Dnes se chceme zamyslet nad tím, jaká bude doprojet Latinská Amerika po jeho smrti, jaká má smrt, nebo jaká pravděpodobně bude mít ta jeho smrt vliv na to dění, na ten revoluční proces v Latinské Americe jako celku, na Kubu, ale i na ty ostatní země, nebo další země Latinské Ameriky a samozřejmě i na tu Venezuelu jako celek po volbách, které se konaly 14. dubna, kde tedy zvítězil chávezistický kandidát Maduro, i když tedy ne takovým počtem hlasů, jak se očekávalo. Takže o tom zhruba by měla být ta beseda i o tom, jaký vliv v současné Venezuele má komunistická strana Venezuely, ale určitě o dalších otázkách. Hlavní referát přednese tady Milan Krajča, který je předseda odborné komise zahraničně politické strategie ústředního výboru KSČM a o dění v Latinské Americe se aktivně zajímá. Takže to by bylo ode mě vše a já bych předal slovo Milanovi Krajčovi. Svrška, Sojuzi, děkuju za slovo. Děkuji vám, že jste přišli v tento předmájový čas a že jste tady projevili zájem o téma tak závažné, jako je současná situace v Latinské Americe. Myslím si, že pro nás jako pro komunisty je důležité sledovat nejen mezinárodní situaci, ale i speciálně dění na latinoamerickém kontinentu. Je to totiž Latinská Amerika, která může nejenom nás, ale i další pokrokové a demokratické a promírové lidi naplňovat optimismem. Když před takřka čtvrt stoletím byl poražen socialismus v Sovětském svazu a dalších socialistických evropských zemích, tak totiž řada tehdejších ideologů konstatovala různé teze o tom, že nastal jakýsi konec dějin, že vlastně zvítězila politika Spojených států amerických a ta nyní bude dominantní a svět už nečekají žádné rozpory, konflikty, žádný nějaký zásadní vývoj. Ten vývoj ve světě ale ukázal, že všechny tyto propagandistické teze byly falešné. Přece jenom za těch 20 let, nebo přes 20 let, které uběhly od porážky socialismu v Evropě, tak jsme byli svědky řady mezinárodních rozporů, řady negativních tendencí, negativního vývoje. Ať už můžeme jmenovat například různé agrese nebo války, jako byla ta proti Jugoslávii, proti Afghánistánu, Iráku, nebo nejnověji proti Libii, či dneska vůči Sýrii. A celá tato tendence teda ukazuje, že ten negativní trend ve světě se nejenom rozvíjí, ale se i akceleruje. A proto je pro nás důležité, že existuje část světa, která naopak se vydává pozitivním směrem. A že to je část světa, která je dneska velice významná. A to je Latinská Amerika. Skutečně ten region Latinské Ameriky a Karibiku, tak ten minimálně v posledních 15 letech prošel neuvěřitelným vývojem. Latinská Amerika byla vždycky ve sféře vlivu Spojených států amerických. Do toho zadní dvorek Spojených států, Spojené státy tento region pokládali za svůj, ovládali ho ekonomicky, politicky, vojensky, byly zodpovědné Spojené státy za to, jak ten region po dlouhá desetiletí vypadal, za bídu, neokolonialismus, za diktátorské režimy, které byly po celé 20. století dominantní v tom regionu. A existoval po celou druhou polovinu minulého století pouze jeden stát, který se zepřel tomuto vývoji a který dokázal udržet
svoji nezávislost na Spojených státech a nejen to, dokázal i jít cestou socialismu. A to byla socialistická Kuba, jediný stát v celém regionu, který skutečně po desetiletí dokázal ubránit tuto svoji samostatnost. Navzdory tomu, že od vítězství Fidela Castra a jeho partizánů v rámci kubánské revoluce bylo proti této revoluci ze strany Spojených států učiněno řada konfliktů, řada agresí, jako byla například ta, kterou jsme si připomenuli před několika dny na pláži Chiron. Od této agrese uplynulo nedávno 52 let. Ale Kuba čelila řadě dalších problémů. Myslím, že je důležité zmínit například zločinnou blokádu, která tuto zemi po dlouhá desetiletí tedy omezuje. A je to tedy blokáda, která nemá v historii obdoby. A můžu zmínit i řadu teroristických útoků, které se proti Kubě i v současnosti uskutečňují a za které mají zodpovědnost Spojené státy americké. A při této příležitosti bych rád tady ještě připomenul případ pěti kubánských hradinů, kteří se právě ve Spojených státech postavili tomu protikubánskému terorismu a kteří už 15 let jsou vězněni ve Spojených státech, přičemž jednomu z nich, který byl už propuštěn, tak je bráněno vrátit se do vlasti. Tedy Kubánská republika byla jediným státem, který dokázal takto bránit svoji nezávislost jít cestou socialismu. Vše se ale změnilo na přelomu století, kdy se k tomuto státu přidal jiný stát. Stát daleko bohatší, především díky neuvěřitelnému nerostnému bohatství. A to byla Venezuela. A skutečně ty změny, které proběhly ve Venezuele, potom do značné míry inspirovaly celý posun toho latinoamerického kontinentu směrem, ke kterému my můžeme plným právem pociťovat naše sympatie. V roce 1998 byl zvolen prezidentem Venezuely Hugo Chávez, člověk z armádního prostředí, jehož kandidaturu tehdy už podporovaly různé lidové síly, mezi nimi komunistická strana Venezuely, o které budu hovořit později. A člověk, který potom v prezidentské funkci zahájil to, co dostalo název Bolívarovská revoluce, s odkazem na hrdinu protišpanělského zápasu za nezávislost řady latinoamerických států Simona Bolívar. Ta bolivarovská revoluce, která ve Venezuele probíhá do dneška, tak spočívá v řadě sfér. Jsou to především různé sociální mise. V prvé řadě byly zaměřeny například na alfabetizaci obyvatelstva, kterou se podařilo tedy uskutečnit, na vzdělávání obyvatelstva, na to, aby byla zpřístupněna zdravotní péče, často tedy za pomoci kubánských lékařů, aby byla postupně řešena bytová otázka, která ve Venezuele je jedním z velkých problémů, anebo například otázka zásobování potravinami či otázka bezpečnosti. Kromě těchto sociálních misí, které v té Venezuele mají skutečně charakter ohromných lidových masových kampaní, tak musím zmínit, že ta revoluce spočívá i na obrovské demokratizaci společnosti, například na tom, že moc je předávána postupně třeba na lokální úrovni tomu, čemu oni tam říkají consejos comunales, tedy nějaké komunální rady, ne nepodobné například u nás v historii známých národních výborů. A můžu zmínit i otázku například referent, kdy teprve nová ústava, která zemi dala jméno Bolívarovská republika Venezuela, například zavedla i možnost odvolání prezidenta,
což je unikum ve světě, které bylo následně teda i proti prezidentu Chávezovi zneužito. Ta bolivarovská evoluce ve Venezuele rozhodně probíhala v různých etapách a probíhá v různých etapách. Velkým mezníkem byl rok 2002, kdy proti této revoluci byl uskutečněn vojenský puč, organizovaný a podporovaný ze Spojených států amerických. Tehdy došlo k uvěznění prezidenta, k uvěznění řady členů vlády, parlamentu a v řadě protiústavních kroků k represím proti revoluci. A pouze velká lidová reakce, obrovské demonstrace v ulicích dokázaly tehdy v dubnu 2002 tento puč zlomit a revoluce se tehdy mohla dostat na další fázi. V té době také, v době, která následovala potom puči, byla poprvé deklarován cíl revoluce, který Hugo Chávez tady označil socialismus a poprvé tady začal mluvit o socialismu. Co se týká té bolivarovské revoluce, tak je třeba zmínit, že ona se hodně orientovala a orientuje i na mezinárodní politiku, jejími projekty byly různé organizace, ať už regionální, latinoamerické, či jiné integrace a vzájemná podpora řadě latinoamerických států. Na prvním místě především tedy Kubánské republice, kde do dneška tady existuje výborná spolupráce mezi Venezuelou na jedné straně a Kubou na straně druhé, kdy Venezuela je solidární s Kubou, především co se týká právě zmiňovaných nerostných surovin, které se Kubě nedostává a které se nedostávalo především právě v 90. letech po porážce socialismu v Sovětském svazu. A na druhou stranu Kuba poskytuje Venezuele řadu tisíce odborníků, ať už lékařů, učitelů a dalších odborníků, kteří právě se podílejí na těch různých sociálních misích, které mění Venezuelu k lepšímu. Co se týká té samotné politiky ve Venezuele, tak je tam dneska možné hovořit o dvou proudech. Ta společnost je velice polarizovaná a opravdu můžeme celou tu politickou scénu rozdělit na ty, kteří podporují bolivarovskou revoluci a na ty, kteří jsou v opozici. Co se týká té prorevoluční politické části, tak tam od počátku sehrávaly roli některé politické strany. Především v první fázi tedy Chávezovo hnutí, které založil Hugo Chávez se svými armádními i civilními spolupracovníky, které se původně jmenovalo Bolívarovské revoluční hnutí 200. Později, po té, co bylo zakázáno, tak se jmenovalo Hnutí za pátou republiku. Vedle této Chávezovy strany od počátku revoluce, jak už jsem konstatoval, byly součástí té Chávezovy koalice, Chávezovy aliance i venezuelští komunisté. U těch bych se zastavil. Chtěl bych říct, že komunistická strana Venezuely je dneska nejstarší politická strana ve Venezuele, založená na začátku 30. let. U jejího založení byly takové postavy venezuelského boje za socialismus jako Gustavo Machado. A je to strana, která tady má za sebou dlouhá desetiletí bojů v nelehkých podmínkách Venezuely. Ona vznikla tedy v 30. letech, dlouhou dobu pracovala jako ilegální strana, poprvé vlastně vyšla z ilegality až v souvislosti s porážkou Hitlerova fašismu v Německu, které mělo dopad vlastně i na latinoamerickou společnost a tedy byla legalizována v roce 1945.
a ty léta legality netrvaly dlouho, protože již v 50. letech nastupují nové diktátorské režimy a ta strana je opět zahnána do ilegality a v 60. letech dokonce díky této ilegalitě a díky represi, kterou ta diktatura tehdy používala nejenom proti komunistům, ale proti dalším demokratickým silám, tak v 60. letech byla jedna z mála latinoamerických komunistických stran, která se nechala inspirovat kubánskou revolucí až tak, že sama začala s ozbrojeným bojem. Tehdy v 60. letech vytvořila komunistická strana Venezuely vlastní armádu, tehdy nazvanou Ozbrojené síly národního osvobození, FALN, které dlouhou dobu sváděly těžké boje právě s armádou diktátorského režimu, ať už tedy v horách Venezuely, tak i v hlavním městě Caracasu a v jeho slavech. Potom tedy v 70. letech byla strana opět legalizována a vlastně tu svoji legalitu si udržela až do dnešních dob. Samozřejmě v 90. letech tu stranu velice zasáhla. Ta situace, která nastala v Sovětském svazu a mezinárodním komunistickém bloku, ve straně probíhla řada debat o tom, zda vůbec má smysl existence komunistické strany nyní, když byl socialismus v Sovětském svazu poražen a když už Sovětský svaz ani neexistuje. A naštěstí tedy převládl proud, který říkal, že skutečně ve Venezuele není pouze prostor pro takovou tu stranu, ale že skutečně takováto strana je přímo vyžadována. Tedy strana byla uhájena, i svůj název, i marxisticko-leninský charakter a to, že se podařilo našim venezuelským soudruhům tuto stranu uhájit, potom mělo dalekosáhlý vliv právě v době, kdy se strana jako první politická strana postavila za prezidenta, za tehdy kandidujícího Hugo Chávez za post prezidenta Venezuely. Když v roce 1998 Chávez poprvé kandidoval na venezuelského prezidenta, venezuelští komunisté tedy stáli za ním. Měli okolo jeho kandidatury samozřejmě také velké debaty a diskuze, už jenom proto, že Hugo Chávez pocházel z toho vojenského prostředí, ale jak se ukázalo, ten postoj, kdy komunisté se od počátku postavili za Chávez, tak se ukázal jako správný. Komunisté potom vstoupili i do parlamentu, do Národního shromáždění a následně potom poprvé komunisté měli i svého vlastního ministra. Poprvé se vstoupili do vlády, kdy se ministrem pro právě ty zmiňované komunální rady stal člen středního výboru komunistické strany Venezuely a bývalý šéf komunistické mládeže Venezuely David Velázquez, který dneska je diplomatem Venezuelské bolivarovské republiky a je velvyslancem v Iránské islámské republice. Tedy komunisté díky prezidentství Cháveze se účastnili i přímo na vládní moci. Chtěl bych říct, že kromě komunistů tam existuje i řada dalších politických stran, které jsou okolo Cháveze a podporují Cháveze, například strana PPT, Vlast pro všechny, nebo Revoluční jednota venezuelského lidu a řada dalších. Takovým zlobem, co se týká té politické scény, bylo vytvoření Chávezem iniciované jednotné strany. Chávez totiž před několika lety konstatoval, že je třeba vytvořit z těch všech revolučních a pro socialistických stran jednu politickou stranu. Ta později vznikla, byť tedy nezastupovala všechny tyto proudy, a vznikla pod názvem Jednotná socialistická strana Venezuely. A dneska je to tady největší politická strana v zemi, která se v době vzniku přihlásilo asi 6 milionů členů. Komunisté
měli velké diskuze o to, zda vstoupit, zda rozpustit svoji stranu a vstoupit do této jednotné strany. A nakonec na mimořádném sjezdu se rozhodli pro to, že zachovají svoji vlastní stranu. Část členů strany odešly, ale strana jako taková zůstala zachována a dneska je aktivním účastníkem toho revolučního hnutí. Co se týká například volebních výsledků, tak nyní v těch posledních dvou volbách, v těch posledních dvou prezidentských volbách, v podzimních, kdy kandidoval prezident Chávez, a v těch dubnových, kdy už kandidoval po smrti Cháveze Nicolás Maduro, tak v těchto volbách venezuelští komunisté obdrželi rekordní počet hlasů, vůbec nejvíc v historii. 100 tisíce hlasů a stali se tak druhou nejsilnější stranou, která podporovala tyto revoluční a vítězné kandidáty. Tedy dneska jsou druhou nejsilnější socialistickou stranou. Poslední věc, kterou bych chtěl říct k té venezuelské komunistické straně, tak ta je bohužel smutná, ale aktuální, a proto si dovolím ji říct, má ostatně spojitost i s naší zemí, protože včera komunistická strana Venezuely oznámila smutnou skutečnost, že v pondělí v ranních hodinách zemřel jeden z jejich významných členů, je dokonce její předseda, což je ovšem v této straně čestná funkce, protože hlavou té strany je jako takový generální tajemník. Tedy včera zemřel předseda komunistické strany Venezuely Jeronimo Carrera v 90 letech. Člověk, který je velice spjat s naší zemí, protože v ní strávil řadu let. Nejprve v roce 1947, kdy tady přišel organizovat první světový festival mládeže a studentstva, co by představitel venezuelské mládeže, ale následně v 60. letech tady byl 7 let v emigraci, kdy pracoval co by zástupce venezuelských odborů ve Světové odborové federaci a v otázkách míru a socialismu, což byl časopis komunistických a dělnických stran. A v naší zemi vždycky měl velice blízký vztah. I tedy v pokročilém věku tato skutečně významná postava venezuelské politiky ráda prohodila pár slov česky a vždycky se zajímala o dění v naší zemi, v naší straně a o to, co je v České republice tady nového. Abych zdůraznil ten vliv komunistické strany Venezuely, například v souvislosti s touto smutnou událostí, tak chci říct, že jenom chvíli po tom, co komunistická strana oznámila úmrtí svého předsedy, tak nový prezident Venezuely okamžitě reagoval veřejnou kondolencí právě směřovanou nejenom k rodině a přátelům předsedy venezuelských komunistů, ale i ke komunistické straně jako takové. Tolik tedy k tomu revolučnímu proudu venezuelské politiky. A nyní tedy alespoň skutečně jenom pár slov k tomu proudu opačnému, k té opozici. Ta opozice dneska se sestává z řady politických proudů, najdeme v ní otevřeně buržoazní strany, otevřeně fašistické strany, ale i část například sociální demokracie, část bývalých maoistů a hodžistů. A tato opozice tedy už poměrně nezastřeně je podporována především ze severu, ze strany Spojených států amerických. A jak se pokusím představit na těch událostech, které v posledních dnech byly ve Venezuele zaznamenány, tak prostě dneska ta opozice už přistoupila k politice otevřeného teroru proti té revoluci, k násilí vůči jejím stoupencům a poměrně dramatizuje celou tu situaci v zemi.
Když jsem hovořil o těch předělech v tom vývoji bolivarské revoluce, tak tím velice smutným a tragickým momentem celého toho procesu, který ve Venezuele probíhá, tak to byla nedávná smrt prezidenta Bolívarovské republiky Venezuela a velitele revoluce Huga Cháveze, který po boji s těžkou nemocí zemřel 5. března tohoto roku. Víte, že jeho smrt tedy znamenala velikou ztrátu pro venezuelský lid a pro ten proces přeměny země a že právě ta opozice se této smrti, kterou dávno předtím, než se stala skutečností, už oslavovala a kterou si nezastřeně přála, tak opozice této smrti jako otevřeně využila. Když se stal smutnou skutečností odchod prezidenta Cháveze, tak podle venezuelské ústavy musely být v krátké době vyhlášeny nové prezidentské volby, nové hlavy státu. V těchto volbách se proti sobě postavili dva kandidáti. Za prvé tedy Nicolás Maduro, navržený jednotnou socialistickou stranou Venezuely, komunistickou stranou Venezuely, která kvůli návrhu jeho kandidatury dokonce měla s mimořádnou národní konferenci a řadou dalších politických stran. Rád bych řekl, že Nicolás Maduro je dlouhodobě významná postava venezuelské politiky. Je to člověk, který začínal jako odborový předák. On je původním povoláním řidič autobusu, tedy pracoval v dopravě. A skrze odborové aktivity a potom tedy práci v revoluční hnutí spojenectví s prezidentem Chávezem se plně zapojil do toho revolučního procesu ve Venezuele. On dlouhá léta byl státním tajemníkem, Venezuela je tedy něco jako ministr zahraničí venezuelské vlády a potom tedy v nedávné době byl viceprezidentem země. Po smrti prezidenta Cháveze se stal úřadujícím prezidentem a potom tedy i kandidátem na prezidentský úřad. A proti tedy Nicolásu Madurovi, který v plném slova smyslu byl kandidátem venezuelského lidu, tak proti němu se postavil člověk, který byl otevřeně kandidátem venezuelské oligarchie a otevřeně kandidátem podporovaným Washingtonem, Spojenými státy a jeho jméno je tedy Enrique Capriles. Enrique Capriles je příslušník jedné z nejbohatších venezuelských rodin a toto jednoznačně ovlivňuje i jeho politiku. Je to jeden z pučistů z toho roku 2002, kdy byl ten proti Chávezovci puč, kdy co by starosta jedné z městských částí Caracasu, kde mimo jiné sídlila ambasáda Kubánské republiky, tak se podílel na útoku na tuto ambasádu Kubánské republiky, kdy této ambasádě nejprve tady byla odpojena elektřina, voda, plyn, následně na ní bylo tedy i otevřeně zaútočeno s odůvodněním, že se na této ambasádě skrývá viceprezident země. Tak tento Enrique Capriles, který je takovýto učista, tak nyní se postavil jako kandidát ve sjednocené opozice. Volby, které proběhly v polovině dubna, tak měly poměrně náročnou kampaň, která byla daleko více vyhrocená než v těch prezidentských volbách předchozích. Byť i tam ta společnost tak je polarizovaná, tak tu kampaň skutečně hodně ovlivnilo. A
Výsledkem těch prezidentských voleb bylo to, že se prezidentem Venezuely stal podle přání většiny voličů nástupce prezidenta Cháveze Nicolás Maduro. Jak už zmínil soudruh Šulda, ten výsledek, ten rozdíl mezi hlasy pro revoluci a nebo pro opozici, tak ten byl nepříliš velký. Byl daleko menší než v dobách, kdy na prezidenta kandidoval Hugo Chávez. A tento minimální rozdíl, přestože je jen těžko napadnutelný, tak přesto byl napaden. Opozice pochopitelně hned zaútočila na tento těsný výsledek. Pokusila se nejenom zpochybnit výsledek voleb, tak jak rozhodla většina voličů, ale za podpory Spojených států amerických se pokusila naprosto destabilizovat situaci v zemi. A tady musím se kriticky vyjádřit ke zpravodajství, které třeba jsme mohli sledovat u nás v České televizi, ale i v řadě jiných médií, kdy ta vyhrocená situace ve Venezuele po prezidentských volbách byla interpretovaná jako poklidné demonstrace stoupenců opozice, které jsou zločinně napadány policií, armádou a je takto bráněno svobodě a demokracii. Situace v reálu však vypadala tak, že opozice skutečně přistoupila k vyvolávání otevřených konfliktů, které často měly podoby například obsazení národních volebních výborů, které organizují tyto volby, k obsazení sekretariátů revolučních politických stran, k následnému žhářství v těchto sekretariátech a kancelářích. Často to mělo podobu v napadání stoupenců revoluce. Z Venezuely je hlášená řada i ztrát na životech, co se týká těchto stoupenců vlády a bolívarovské revoluce. Oproti tomu ze strany vlády nedošlo k žádným drastickým napadáním těchto demonstrací. Pouze bylo zabráněno k tomu, aby byl například napaden obřad té prezidentské inaugurace, kdy Nicolás Maduro skládal prezidentský slib a formálně se tedy stal prezidentem země. Co se týká těch kroků prezidenta Madura, které následovaly po jeho zvolení prezidentem, tak já jsem například sledoval jeho vůbec první tiskovou konferenci po té, co byly oznámeny ty finální výsledky prezidentských voleb, a bylo například zajímavé jeho přihlášení se k tomu, že on se stále pokládá za dělníka, za člověka, který pochází z dělnické třídy, a doslova tam tedy konstatoval, že on bude hájit zájmy této své třídy právě i v tomto prezidentském úřadu, o který, jak konstatoval on sám, nikdy neusiloval, nikdy ho ani ve snu nenapadlo, že by se stal prezidentem, ale prostě situace v zemi se vyvinula tak, že právě i jemu jako prostému dělníkovi, jako prostému řidiči autobusu se podařilo díky bolívarovské revoluci nastoupit do čela celého státu. Co se týká mezinárodní orientace Nicolase Madura, tak je opět zajímavé konstatovat, že jeho první zahraniční cesta vedla na socialistickou Kubu, kde byly potvrzeny nejenom mimořádné vztahy, které panují mezi Venezuelou a Kubou, ale i pokračování v té spolupráce, která probíhá, jak jsem se snažil představit, na řadě úrovní. A pokud dneska Spojené státy se snaží zpochybňovat v rámci
tendence k destabilizaci v zemi, mezinárodní uznání Nicolase Madura jako venezuelského prezidenta, tak bych rád zmínil, že například právě na té jeho inauguraci prezidentem země, tak tam byli účastní prezidenti a hlavy států řady latinoamerických států a nejenom tedy latinoamerických států. Tady pevně věřím společně s dalšími, že celá ta situace v zemi, kde nyní tedy opozice se pokouší o všemožnou destabilizaci, takže ta bude stabilizována a že prezidentství Nicolase Madura bude umožněno pokračovat v jeho prezidentství, v čem započal a co uskutečňoval prezident Chávez. Doufám, že se nenaplní ta varování, které vydal jak prezident Maduro, tak například komunistická strana Venezuely, když varovali před novým pokusem o vojenský puč a novým pokusem o fašistický teror, či před nebezpečím, že Spojené státy americké využijou ty destabilizační pokusy k otevřené ozbrojené intervenci agresi vůči Venezuele. Když jsem hovořil o tom, jak se situace ve Venezuele projevila i v tom celém latinoamerickém kontextu, tak mi dovolte říct ještě pár konkrétních příkladů o tom, jak nyní se posunují latinoamerické země nebo valná část z nich směrem neinspirovaný právě tím vývojem ve Venezuele. Na prvním místě bych zmínil zemi, která se přidala ke Kubě a k Venezuele záhy a i k projektům, které tyto dvě země iniciovaly, například projektu ALBA, což je nyní aliance Bolivarovská aliance pro naše Ameriky. A třetí touto zemí, která se přidala ke Kubě a ke Venezuele, je Bolívie. Země také velice rozporná, s nerostným bohatstvím na jedné straně, na druhé straně s obrovskou chudobou. A právě v Bolívii se odehrály velké změny, které stále pokračují pod prezidentstvím Evo Moralese, který je vůbec prvním indiánským prezidentem jakékoliv země světa. A tedy tato země dneska kráčí cestou stejnou, jako kráčí Venezuela. Další takovouto zemí, ke které můžeme mít nyní velké sympatie a situaci a vývoji v ní, je Ekvádor. Jehož prezidentem je Rafael Correa, který nedávno obhájil svůj prezidentský úřad už po několikáté a který v zemi uskutečňuje, jak ji on sám nazývá, občanskou revoluci, o které on sám konstatoval, že jeho hlavním zdrojem inspirací je socialistická Kuba a právě bolívarovská Venezuela. Dovolím si říct, že Ekvádor dneska se snaží sehrávat i určitou roli, co se týká mezinárodní politiky a že má na druhou stranu podporu od řady lidí, kteří jsou solidární s tím, co se děje v Latinské Americe a významnou aktivitou, která toto bude symbolizovat, tak to by letos měl být Světový festival mládeže a studentstva, který, jak jsem řekl, první se uskutečnil v Praze v roce 1947 a tedy nyní již 18. Světový festival mládeže a studentstva by se měl uskutečnit letos právě v Ekvádoru, tak, aby symbolizoval solidaritu pokrokové mládeže světa s tím antiimperialistickým a lidovým zápasem ekvádorského lidu a i dalších národů Latinské Ameriky.
Další země, kterou bych rád zmínil z Latinské Ameriky, je Nikaragua. Nikaragua země, se kterou i Československo v 80. letech mělo blízké vazby, v době, kdy se uskutečnilo vítězství partizánů ze Sandinovské fronty národního osvobození, vedených Danielem Ortegou, který byl tehdy prezidentem a který nyní je opět prezidentem. Opět se sandinisté dostali k moci a vyhráli volby a Daniel Ortega tedy opět vede Nikaragu. Ale mohu konstatovat, že i v řadě dalších latinoamerických států dneska pokrokové síly a mezi nimi i komunistické strany se podílejí na moci. Mohu zmínit v této souvislosti například Brazílii, vůbec největší a nejlidnatější zemi latinoamerického kontinentu, kde jedna ze dvou komunistických stran se účastní ve vládě, má své ministerstvo a je tedy aktivní složkou vlády, kterou vede Dilma Rousseffová a její strana pracujících. V Argentině komunisté kriticky podporují vládu těch levých peronistů, které vede prezidentka Cristina Hernandezová. A podporují dneska například ten zápas argentinského lidu o to, aby Argentině připadly Malvíny, které jsou dlouhodobě okupované Velkou Británií a dneska nejenom tedy Argentina, ale i celá Latinská Amerika žádá, aby Británie přestala tyto ostrovy okupovat a aby je vrátila Argentině. Ale v souvislosti s tím, jak vypadá dneska ten zápas komunistů a dalších bojovníků za socialismus, bych rád připomenul, že například v Kolumbii, což je jedna z důležitých zemí kontinentu, tak tam stále probíhá už řadu desetiletí, možná století, pokud do toho připočítáme i ty konflikty mezi liberální a konzervativní stranou, o kterých například píše nositel Nobelovy ceny za literaturu Marquez. Tam stále probíhá občanská válka, kdy naše sympatie můžou plně právě patřit partizánům z revolučních ozbrojených sil Kolumbie, lidové armády, kteří nyní se pokouší o mírové rozhovory s kolumbijskou vládou, která se uskutečňovala nejprve tady v Evropě, následně na Kubě. A myslím si, že je vůli všech míromilovných lidí to, že doufat v to, že se v Kolumbii podaří domluvit spravedlivý mír a že konečně bude ukončena ta dlouhá a nesmírně krvavá občanská válka, která tu zemi skutečně zužovala. A poslední z té velké řady států, které bych mohl dále vyjmenovávat, bych zmínil například Salvador, kde také probíhala dlouhá léta válka mezi partizány z fronty národního osvobození Faraburga Martího a mezi tedy tou diktátorskou stranou Arena a v ní tam tedy naši soudruzi z FMLN, tak ti nyní vyhrávají jedny volby za druhými a už mají tedy i prezidentský úřad a jsou součástí tedy toho nástupu těch pokrokových a lidových a antiimperialistických sil, který můžeme v Latinské Americe zaznamenat. Chtěl bych závěrem říci, a potom tedy můžeme o celé té situaci diskutovat, že opravdu Venezuela a to, co se tam odehrálo na přelomu století, tak to mělo skutečně klíčový význam. Co se týká latinoamerického kontinentu, tak o tom jsem už hovořil, o tom, jak ty změny inspirovaly národy jiných zemí.
ale myslím si, že i pro nás, co by komunisty a bojovníky za socialismus v České republice, může být velkým povzbuzením to, co se tam odehrávalo a odehrává. Už jenom proto, že právě v této zemi došlo k další iniciativě o rehabilitaci zápasu za socialismus, o rehabilitaci zápasu proti imperialismu za národní nezávislost. A v této souvislosti bych chtěl říct, že toto všechno může být povzbuzením i pro nás a i pro naše zápasy. Na druhou stranu se domnívám, že i my dneska bychom měli být plně solidární s boji národů Latinské Ameriky, Venezuely, socialistické Kuby i mnohých dalších. Myslím si, že je důležité, abychom se snažili prolamovat tu mediální blokádu, která se týká vývoje v těchto zemích, abychom se snažili rozšiřovat pravdivé informace o vývoji na tomto kontinentu a zároveň, abychom se snažili konfrontovat oficiální politiku vlády České republiky a ministerstva zahraničních věcí vedeného Karlem Schwarzenbergem. Ministerstvo zahraničních věcí Karla Schwarzenberga dneska má jako jedno z hlavních těžiš své práce boj proti socialistické Kubě. Česká republika je zemí, která je na špici té protikubánské kampaně, často izolovaně. Navíc vyjádření, které se týkaly odchodu prezidenta Cháveze, také patřily k poměrně zvláštním, když to řeknu slušně, poslední kamínek do mozaiky tohoto hulváckého chování, které se týká smrti jedné z hlavy státu, bylo nedávné odmítnutí sloužení mše za prezidenta Cháveze ve svatovícké katedrále Pražského hradu, kdy katolická církev odmítla sloužit mši za prezidenta Cháveze. A Česká republika je zároveň zemí, která vidí jako perspektivu pokračování občanské války v Kolumbii, je velkým dodavatelem zbraní pro kolumbijskou vládu a toto dodavatelství zbraní, které potom znamenají teror a represi proti obyvatelstvu Kolumbie, vydává jako jednu ze svých priorit. Toto si myslím, že bychom měli konfrontovat, myslím, že bychom toto měli kritizovat a všude, kde můžeme, tak bychom toto měli napadat. A jako KSČM se domnívám, že bychom měli plně solidární s tím, co se děje v Latinské Americe a pokusit se udělat všechno pro to, i z našich pozic, aby Latinská Amerika šla dál tou tendencí, vyznačenou například zesnulým prezidentem Chávezem směrem k lidové demokracii, k národnímu osvobození nad bývalým neokoloniálním pánem ze severu a zároveň i směrem k socialismu, který jako jediný může přinést řešení situace tohoto kontinentu a nejenom jeho. Tolik ode mě jako úvodní slovo. Omlouvám se, pokud jsem mluvil déle, než bylo zahodno, ale doufám, že to bylo aspoň částečně zajímavé a těším se na případnou debatu. Takže já děkuji Milanu Karačovi za jeho úvodní slovo, i když poměrně obsáhlé, myslím si, že jistě zajímavé. A nyní tedy, pokud máte dotazy, otevřel bych diskuzi, abyste se měli možnost ptát na to, co vás zajímá, tomu, co by bylo řečeno, nebo i na další věci týkající se dění v Latinské Americe.